Dámy a pánové, krásný dobrý den. Dnes budeme rozjímat, protože si společně tady ochutnáme vítěz kategorie červená extra suchá vína. Ona teda žádná jiná než extra suchá vína se do králeví nedají přihlásit. Tam prostě, jak to má víc než 4 gramy cukru, tak to do soutěže nepustíme. A tím vítězem kategorie se stala, má asi nejoblíbenější, ne asi, určitě nejoblíbenější, modrá odrůda Pinot Noir. A podíváme se opět do velkých Bílovic, do firmy Elwine a jejich Pinot Noir 2019 ve výběru z hroznů byl tím, který natolik usilnil naši porotu, že mu dala tu nejvyšší metu. Já musím říct, že pro mě ty pinoty vždycky znamenají jedno jediné. Nenechám vlahvy ani hlt. A beru je opravdu jako taková rozjímací vína. Já vím, že by se víno mělo pít ve společnosti. Minimálně ve dvou. Ale prostě tahle ta krásná, bohatá, marmeládová, povidlová báze. Víno, které se v té karafě otvírá každých 15 minut do úplně jiných tónů. To je taková výjimka, která se až tak nemusí pít nutně ve společnosti a může si člověk srkat doma sám a z toho osamělého, smutného večera si udělat osamělý, veselý večer, hezký večer. Tak co tam cítíš, Miška? Já přemýšlím, co k tomu dodat, protože ty už si tak nějak všechno zmínil. Je to ano, nádherně marmeládové, povidlové, švestkové, třešňovo-višňové, ale hodně marmeládové. A v té chuti to má takový opravdu marmeládový, lehce nasládlý tanin, takovou příjemnou tříslovinu, takže to úplně samoklouže dolů a člověka to pořád vybízí napít se znova a znova, takže tady chápu, proč by to člověk měl pít sám, protože já bych se třeba o tohle dělit nechtěla. Ani se mnou? No to bych ještě popřinesl. Kdybych ho přinesl. A teď, když si ještě jako k tomu představíme takový pěkný kousek vyzrálého hovězího, nebo třeba ragu z jelena siky nebo z něčeho podobného. To, ať se na mě nikdo nezlobí, prostě špičkový Pinot Noir nic nepřebije. Tak rozjímat se mnou asi nebudete. Ale přijít ochutnat byste mohli. Já se na vás hrozně moc těším.